Co děláš? Dobře, ty jsi blbě. A teď to tam zavrtám, jo? A to zavrtám? Co je? No zavrtáme to, ne? Aha. Podrž. Dobré. No podrž, tam. Jo. Musíš jít tam. No jo, klid. Kulečník. Tento. Vidíš to? Jo. A jde sem. Pozor dveře. Jo. Levý. Jdem. Pozor Nedo. strop. Na to. Au, Nemáš málem si. to na mě shodil. Jo, tam to dáme. Rozhřízneme to, nějaký papír, a to je co? Tak, jo, to tady kuličky. Tyčky. To je rybářský prut. Tak. Eši! Eši! Vidíš, já z toho kýchám. No do prdele, ne? Tak, Přestaň si hrát s tím prutem. proč ne? Vím, kvůli To tobě je? jsem. Kuličky. Co děláš, vole, to nejsou kuličky. To jsou baňky. Co, ty hraješ hokej? Ty jsi debil. Tak, zapálíme to. To musíš otočit, dívej, takhle. No, Magore, ty zlomil jsi jsi to. blbec. Ty jsi to zlomil. No, ty jsi debil. Ty jsi debil. Tak dej tam to. Tady mám kuličky, ne? Nějak málo, ne? A z ní nemůžeš hrát. Opět Ty jsi what? debil. No, ty jsi inteligent, jo. Co já? Ty. No, ještě Dáme lepší, tam no, sud. jo. No a teď se poškrábá, co děláš? Dám knížky, ne? Ježiš Magore. Tak, to čumíš, že? Trošku divný. Že? Dáme tam stůl. Jo, dáme tam stůl. Modrá kulička. Bílá kulička, veleštínej. Bílá, červená. No to je lepší. Jde zas. Už to nezu. Nový stůl. Na to si soudný. No. A dávej. No dávej. Dívej, musíš tak. No, klid. A pinkni. Teď to pinknu. To čumíš, že? Teď já. Vypravit. Pozor. A teď. Ty jsi debil. Ty vole. Ježišmarja. Vidíš, tam lepší nápad, tady všechno zalepí, jak nezběž. A jde. Ty seš magor. Ježišmarja. Ty seš debil. No, nevadí, kupuju novou. Na kde máš tu kuličku? Nech to tak a pojď hrát. Tady je. Ježišmarja. O můj bože. Bacha na mě. Tak. Co to děláš? Ježíš, zavazit to, dej to pryč. Ne, mám ještě. A nebo zárovku. Tím je to jako, že chceš chytit? A jako co si o sebe myslíš? Pojď. Jo, tak, dám tu zárovku, ne? To je lehké. Hlavně, že se nerozbije, co? Bože můj! Co jsi to udělal? Co udělal ty? Já? Ne. Kam běžíš zase? Vidíš? Ne? Co to je? Co to děláš? Vidíš, tak. Tady tam dám sitko a...
No, jsi dobrý, ale jdeme hrát. Ježíš Maria. Viděl jste ten ohňostroj? Jo. Už máme jenom 2. No, co teď? Jdem hrát. Jo, dobré. Teď ty dělej. Díky. Teď jdu hrát já. Připravit. Dík. Práce. Teď já. Teď se dívej. Teď ty. Teď já. No, No, dík. Čau. dík, no. Taradadaptada. Ty vole. Jsem do hajzlu. Dobře ty. No, co budeme dělat, že? Necháme to tak. No. Dáme tam. Dáme tam jabko. Dobře, no. Ježišmarja. Dobře, no. Tak to si teda vychytá dobře. Mám napak. Víš? No. Tak, no. Dobře. Jsme dobří. Jo. Kuželky. Dobře, Mate, teď já. Dobře, teď ty. No, vidíš, jak jsem dobrý.